Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u dalšího návodného videa, nebo chcete-li nějakého tutoriálu, ukázky na další mechaniku ze hry. Tentokrát se podíváme na jednu z nových budov, a to konkrétně vlakovou distribuční kancelář. Ukážeme si, co říká jednotlivý parametr při nastavování této stanice a potom si také řekneme, na co si dát pozor, co lze převážet, co nelze převážet, a ukážeme si tady také na této modelové situaci nějaké malé využití. Začneme tím, že se podíváme na jednotlivé budovy a řekneme si, co znamenají které parametry a jak toho můžeme využít a na co si musíme dát pozor. Já tady mám postavené aktuálně 3 železniční distribuční kanceláře. Tady tuhle tu horní, to je základní budova ze hry, a tyto 2 jsou modované. Když se podíváte, tak když rozkliknu budovu, začnu tou základní, tak tady můžu umístit 8 lokomotiv. Takže tady klasicky, stejně jako když máte depo, nebo když máte jakékoliv jiné zařízení, jinou budovu, tak tady si klasicky můžete koupit libovolnou lokomotivu, kterou chcete. Takže já tam můžu koupit třeba tuhle tu malinkou, můžu tam koupit tuhle tu. Je to úplně jedno. Jediné co, nepovedlo se mi nějak přinutit, a asi to ani nejde, aby na určité vlastně linky do určitých stanic jezdila určitá lokomotiva. To znamená, že když tam dáte třeba tady tuhle tu malinkou, protože si k té distribuční kanceláři připojíte někde nějakou vlečku ve fabrice, tak to ale potom neznamená, že vám do té vlečky nevlítne prostě velká lokomotiva a naopak, že ta malinká vám pak nepotahne prostě dřevo, řekněme, přes půlku mapy. No, takže z tohohle hlediska by se mi líbilo i více distribučních kanceláří. Uvidíme. Teď nedokáže říct, jestli už je nebo není na workshopu, ve chvíli, kdy se díváte, třeba i nějaká malinká železniční distribuční kancelář, právě třeba někam k fabrikám pro nějaké ty vlečky a potom nějakou ohromnou na ovládání nebo na nějaké zařízení po celé mapě. Každopádně, máme tedy nakoupené nějaké lokomotivy, no a dále můžeme nakoupit vagóny. Vagóny nakupujeme úplně stejně, to znamená koupit nové vozidlo nebo stroj. Tady dáme nákladní vagóny a můžeme nakoupit libovolné vagóny. Teď nastává první otázka. Kolik těch vagónů můžu vlastně nakoupit? Tady to není nikde specifikované. Víte, že lokomotiv můžete mít 8, máte tu 8 slotů. U vagónů to 8 není. Proč? Protože u vagónů můžete koupit pouze tolik vagónů, abyste zaplnili vlastně tady tu plochu. Já když to vypnu, takže můžete zaplnit tuhle tu plochu, která tady je, ono se to vždycky dosvítí žlutě. Jo? Pomineme ty 2 přední koleje, ty 2 průjezdné, koukneme se vlastně dozadu, řekněme nějaké to seřadiště těch prázdných vagónů a to můžete zaplnit. Takže já když teď budu nakupovat vagóny, nákladní vagón, tak můžu nakupovat, dejme tomu třeba budu kupovat tyhle sty, jo, a vidíte, že se mi jich tam vejde 2, 4, 6, 7 vlastně na tu jednu kolej. Když budu nakupovat tady třeba na cement, tak vidíte, že těch se tam vejde víc, 2, 4, 6, 8, 9, takže kdybych chtěl jenom tady tyhle sty vysokostěné, tak těch by se mi celkem do toho vešlo méně, těchhle z těch více. Tady mám otevřený vagón, jo, vidíte, že těch je zase 2, 4, 6, 7, většinou je jich 7, pokud jsou to takové ty normální vagóny, jo, pokud pak nebudete mít nějaký zase extra dlouhý, jako je třeba tady ta cisterna, tak vidíte, že těch se tam vejde pro změnu jenom 5. Jo, a máme vlastně aktuálně plno. Aktuálně už mi to nedovolí koupit další, jo, vidíte, už mi to nedovolí koupit, tady koukám, že jo, ale tohle to bych viděl, že bude nějaká chybička, protože tady vidíte, se to staví tak nějak jako různě všude. Tohle to bych spíš přisuzoval nějaké zajímavé chybě, že se tam tenhle ten vagón na ty auta narval vlastně mimo koleje, jo. Vidíte, že on stojí úplně mimo, stojí mezi těma vagónkama. Takže tohle to mě samotného teď překvapilo, to bych spíš možná považoval za nějakou chybičku, že se tam tyhle ty vagóny dali také umístit. Každopádně, já teď všechno prodám, ať to máme prázdný, tak prodat všechno. Takže takhle můžeme nakupovat vlastně vagóny. Proto když budeme mít tady třeba tuhle distribuční kancelář, vidíte 4 lokomotivy, tady 6 lokomotiv. Když se podíváme na vagóny, zkusíme koupit všude stejný počet vagónů. Já budu kupovat ty, který budete používat asi nejčastěji, to je klasický vysokostěný vlastně vagón na drtivou většinu věcí. Takže když také budeme nakupovat,
Tak vidíte, že se jich na tu jednu kolej vejde kolik. Když se podíváme, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 jich vejde na tu jednu kolej a ty koleje jsou tam dvě. Vždycky vlastně máte dvě koleje průjezdné, ty nemůžete, tam nemůžete vlastně parkovat, když to řeknu vagony, no a na ty zbylé můžete parkovat. Takže semka se jich vejde 26. Když bych vzal tuhle tu druhou distribuční kancelář, tak vidíte, že je delší a že navíc má čtyři koleje, takže tam, kdybych zase dal nákladní vagony a dáme tam ty samé, tak se můžeme podívat, že se jich tam vlastně vejde daleko, daleko víc. Jo, 26, takže oni se taky vejdou po 13 a zbytek vlastně máme ale 4 ty koleje, takže se nám tam těch vagonů vejde více. Ještě bych tam teoreticky, vidíte, protože tady zbývá stále místo, takže tam teoreticky ještě šlo na jednu tu kolej hodit tenhle ten vagon, tenhle ten krátký, ale na další už to nehodíme. Takže tohle je jenom ohledně počtu vagónů. Jo, není to tedy omezeno jakoby na počet, ale na délku těch souprav. Já když se vrátím semka zpátky k té základní budově, která je ve hře, tak tady potom máme další dvě nastavení. První nastavení je nastavení vlakou. Počet vagónů. Je to minimální počet vagónů. Tady možná trošičku, kdyby byl maximální, tak by to taky úplně nevadilo, ale on ten maximální počet vlastně není úplně směrodatný, nebo respektive nelze ho úplně přesně určit, protože ten vlak může mít maximální délku, aby se vešel tady na tuhle tu vlastně průjezdnou kolej. To je tady maximální délka, 155 metrů. Ono, když si vezmeme měřící zařízení a změříme si to odsud sem, tak vidíte, že je to těch 152, 153 metrů, což přesně určuje právě tady tuhle tu délku vlaku 155 metrů. Já kdybych sem dal, že chci vlak dlouhý 200 metrů a potvrdil, tak se mi to vrátí na 155, protože to je vlastně délka téhle z té koleje. Když se podíváme třeba na tuhle tu poslední distribuční kancelář a zase jenom by oko to změříme, musíme smazat body, to změříme odsud sem, tak vidíte, že je to nějakých 208. A když tu budovu rozkliknu, tak vidíte, že maximální délka vlaku je právě těch 208 metrů. Jo, takže tady bych mohl stavět delší vlaky. Mohl bych posílat delší vlaky 208 metrů. Když bych sem dal 100, tak tam zůstane stovka, vidíte maximální délka vlaku 100 metrů, ale když bych tam dal třeba pro změnu 300 nebo 3000, to je jedno, tak to skočí na těch 208. Takže maximální délku vlaku vám určuje vlastně délka té distribuční kanceláře. Pokud tedy budete chtít nějaký opravdu extrémně dlouhý vlaky, budete muset sehnat extrémně dlouhý mod, a nebo si případně ten mod nějak překopat. Takže to je délka vlaku. Počet vagónů, jak už jsem říkal, minimální počet vagónů, takže od jednoho do nějakého čísla, zase když tam dáme třeba 20, jo, tak tam skočí 20, ale potom narazíte na problém, že vlastně neuděláte vlak, který bude mít maximální délku 155 metrů a minimálně 20 vagónů. Takže tady za mě já bych asi nechal prostě to nastavení minimální počet vagónů na jednom. Proč ne? Ono to ničemu nevadí. Za chvilku si ukážeme. Ukážeme si třeba i využití právě toho minimálního počtu vagónů. No a co nastavujeme u vlakové distribuční kanceláře? Je to úplně stejné, jako je klasická vlastně distribuční kancelář pro vozidla. Takže my musíme tady tímhle s tím plus máčknout nebo vlastně určit nějaké budovy, nějaké nákladní budovy. Buď můžeme určit rovnou sklad, anebo určíme nakládací nějakou stanici, ať už nasypký materiál, nebo tady třeba na obilí. Takže dáme tohle a potom vybereme samozřejmě třeba hranice. Chci jezdit na hranice. Teď vidíte, že mi to tu neukáže nic, protože já vlastně mám tu stanici prázdnou. Tak tam koupíme lokomotivu. Koupíme tam nějakou dieselovou lokomotivu, třeba tuhle. No a koupíme vagóny. Já aktuálně chci tedy vozit tady do Sila. Silo mám 428 tun, takže chci vozit plodiny. To znamená, že já tady nakoupím vagóny na plodiny. Takže nákladní vagón a nakoupím třeba tyhle, anebo nějaký módovaný. To už je v celku úplně jedno, jaký vagón si zvolíte. Jo, jestli třeba tenhle ten, který uveze 27 tun plodin. Je to jedno, já tam dám tady tenhle ten klasický vysokostěný vagón. No a uděláme jich třeba takhle 2, 4, 6, 7. A nebo jich tam koupíme třeba 10 vagónů. Paráda. Tak a co teď dál můžeme nastavit? Teď tady máme procenta.
Já bych řekl, že u té vlakové distribuční kanceláře ty procenta budou daleko důležitější než u té silniční dopravy. Teda aspoň já to takhle vidím. Proč? Protože ve chvíli, kdy tam pošlete vlak, který má nějakou délku, nějaký počet vagónů, tak jak za chvilku uvidíte, já tady třeba mám aktuálně 53%. Takže já tady řeknu, že chci nakládat plodiny ve chvíli, kdy se dostanu nad 50%. Mám ve zdrojové budově více než 50%, což mám. No a povezu to na hranice. V čem je ale problém? Problém je v jedné věci a my si ji aktuálně ukážeme. Takže pustíme hru. Tak, vidíte, že se nám sestavil vlak. Vlak se sestavil z 2, 4, 6, 8, 8 vagónů. Protože to je přesně ta délka toho nástupiště, jo, nebo té hlavní koleje. Takže se sestavil vlak z 8 vagónů. No a to je přesně ten problém. Protože ten vlak uveze 428 tun plodin. Já když tohle vypnu, tohle to dám na stranu. No a já tady mám 428 tun. To znamená, že on vlastně vyveze úplně všechno. A tady právě já vidím to největší nebezpečí a to, u čeho si musíte dát největší pozor u vlakové distribuční kanceláře. A to, aby vám ten vlak prostě nevyvez celý sklad. Protože když bych tady měl třeba někde pekárnu a měl bych nastaveno, že chci, abych tam vždycky měl plus minus nějakých 40%, tak u vlastně klasické silniční distribuční kanceláře bych dal OK, nalož teda až tam bude 50%, protože by tam přijela nějaká krytá korba s kapacitou řekněme od 10 do 20 tun, no a odvezla by prostě pár tun těch plodin a dostal bych se zpátky prostě třeba k těm 40%. U těch vlaků je to trošku jinak. Ten vlak přijede a vlastně naloží maximum, co naložit může. A to je důvod, proč tam právě máme nastavenou tu maximální délku. Protože když nastavíme maximální délku vlaku, tak v tu chvíli ten vlak vezme třeba dva vagóny, tři vagóny, no a odveze vám jenom určité množství z toho skladu. Takže na tohle to opravdu pozor. No, abyste si opravdu neměli třeba tady, budu mít sklad, kde budu mít oblečení, nebo budu prostě tady právě, jak jsem říkal, ty plodiny a budu si tam chtít něco nechávat, něco vozit na hranice, tak pozor, aby vám ten vlak prostě nepřijel takhle ohromně dlouhej, nebo ohromně, on není ohromně dlouhej, ale prostě takhle dlouhej a neodvezl vám všechno, co v tom skladu máte. Takže takhle vlastně funguje to nastavení, když budu chtít něco prodávat, když budu chtít něco odvážet na hranice. A další, co můžeme samozřejmě nastavit, je, že chceme nakupovat. Takže já vypnu hru a budu chtít nakupovat. Zkusíme tedy změnit tu maximální délku vlaku. Takže dáme maximální délku vlaku třeba na 100 metrů. No a já to teď tady prohodím, takže já tady dám vyložit, tady dám naložit plodiny, super, a zase hru pustíme. Můžete si všimnout, že ten vlak aktuálně má méně vagónů, protože on dosahuje té maximální délky těch 100 metrů. Když ho změříme, zkusíme jenom tak zase orientačně, tady vymažem body, orientačně odsuď sem, tak vidíte, ten vlak má 89 metrů. Problém je v tom, že když teď zkusíme změřit třeba tenhle ten vagón, zase jenom orientačně, což nám nedovolí, tak ho zkusíme změřit tady takhle, tak ten vagón má plus minus 15 metrů. Orientačně, plus minus. Takže v tuhle tu chvíli mi to vlastně nedovolí vzít další vagón, protože v tu chvíli já už bych se dostal z 15 metrů a těch původních asi 89, že jo, nebo kolik tam bylo? 88 plus 15, už se dostanu přes těch 100 metrů. Jo, takže já když tady nastavím trošku jiné číslo, takže teď máme 2, 4, 5 vagónů, takže my pošleme stroj domů a nastavíme místo 100 metrů, kdy jsme měli 5 vagónů, že jo, jsem říkal, teď nevím, ale asi jo, takže moment, teď jsem zapomněl, kolik tam bylo těch vagónů, takže to znova pustíme, takže 2, 4, 5 vagónů, takže 5 vagónů při nějakých těch 100 metrech pošleme vlak zpátky do stanice, no a zkusíme tam nastavit právě třeba těch 106, uvidíme, jestli to bude stačit, no a pustíme. Tak, vidíte, že to je furt málo, že 106 furt nestačí, furt je to jenom 5 vagónů, tak zkusíme dát 110. Tak, jo a vidíte, že 110 už stačí, že už to vzalo šestý vagón. Teď víme, že ten vagón má přibližně něco kolem těch 15 metrů, takže já když ho zase pošlu zpátky s těma šesti a nastavil bych tady na délku něco kolem 130,
tak vidíte, že už má 2, 4, 6, že už má těch vagonů zase 7. Takže takhle si můžete trošku aspoň orientačně určit vlastně ten maximální počet vagonů. Tím, že si změříte lokomotivu, změříte si vagon. Tady je ale problém, že jo? Samozřejmě problém je v tom, že když budete mít malou, kratší lokomotivu, hned to udělá neplechu. Když budete mít jiný vagon, hned vám těch vozů pojede víc. Já bych tady možná trošku uvítal i to nastavení maximálního počtu vagonů, no a klidně i maximální počet vagonů vlastně k jednotlivým těm nakládkám, protože já když budu mít jednu velkou distribuční kancelář v rámci svojí mapy, tak by se mi určitě líbilo, abych jí řekl, super, tady k semka pojedou maximálně tři vagóny, protože ten sklad je malý a já chci, aby mi tam vždycky třeba nějaký chemikálie zůstaly. Super, semka, já ale jsem ochotný poslat maximálně třeba 7 vagónů, protože to silo je ohromný, no a když už tam ten vlak pojede, ať odveze všechno. Takže takhle bych si to, také by se mi to líbilo, ale nevadí. Každopádně, pustíme vagón, nebo respektive pustíme vlak, aby dojel na hranice a nakoupil. Kromě vlastně distribuce sklad hranice sklad, můžete navážet a vozit materiál víceméně i mezi skladem a skladem. V tom není žádný problém. Já můžu aktuálně tady vlastně koupit klidně ještě další lokomotivu. Můžeme koupit zase nějakou jinou, abychom byli schopni je rozlišit. Tak koupíme třeba takhle červenou. Jo, za mě opravdu ideálně jeden typ lokomotiv. Mě se to osvědčilo, nedělá mi to potom takovou neplechu, ale není to samozřejmě podmínka. Tak a připojíme tuhle ten sklad. No a budeme chtít do tohoto skladu vyložit třeba oblečení. Tak dáme na hranicích nakoupit ještě oblečení. No a můžeme pustit hru. Vidíte, že tenhle ten tedy teď jde nakoupit oblečení a poveze oblečení. Vzal jenom 3 vagóny, protože víc vagónů tam nebylo. Kdybych měl plnou distribučku, tak by samozřejmě vzal zase těch 7 vagónů, stejně jako tenhle ten. A jel by vlastně do tohoto skladu. I když nevím, jestli 7 vagónů, protože tam bych nejspíš narazil na maximální počet. Jinak určitě je důležité, a to jsem ještě nezmínil, aby vám distribuční kancelář fungovala, musíte mít hotový vlastně systém zabezpečení, musíte mít návěstidla. Ve chvíli, kdy nebudete mít návěstidla, tak ta kancelář nebude fungovat. Nepustí vám vlaky. I ve chvíli, kdybyste chtěli mít jenom jeden jediný vlak, tak stejně bez návěstidel vám tam ty vlaky nepustí. Takže na tohle to pozor, ať se nezaseknete ve chvíli, kdy opravdu si postavíte třeba jenom nějaký okruh a budete chtít vozit třeba jenom z jednoho skladu do druhého, nebudete tam mít vlastně návěstidla, tak se vám stroje nerozjedou. No a tady vidíte, že jsme aktuálně tedy nakoupili a navezli nějaké oblečení, takže to je v pohodě. Ve chvíli, kdybych teď tady zase vymazal, tak může jet i sem. Zkusíme další, podívat se jenom, co všechno umíme. Takže teď bychom mohli dát třeba odsuť a zde budu chtít naložit, tam je ocel, jak vidíte. Takže ocel a pojedu zase na hranice, takže na hranicích budu vykládat. Ale teď nemůžu, že jo? Nedovolí mi to tam ocel. Proč? No protože zase opět nemám vagon, který by ocel mohl vozit. Takže já tam hodím také třeba 5 těchhle z těch otevřených vozů. Vidíte, že následně už se mi všude otevře i ocel, takže na hranicích chci vyložit ocel, tady chci naložit ocel. Můžu tady nechat buď 0%, nebo zase si tady můžu pohrát, že chci, aby tam jel ve chvíli, kdy tam bude více než 20%. Ono zase, když tam necháme 0%, tak on tam pojede, že? On tam pojede hned, ale nenaloží toho tolik, takže opravdu s těma procentama, hlavně u té vlakové distribuční kanceláře bych viděl, že třeba si hodně pohrát, hodně si to otestovat, hodně si to vyzkoušet, co konkrétně vám vlastně svědčí. No a vidíte, že se tu následně ukáže další stroj a odjíždí. Vidíte, že vzal 4 vagóny. I když podle délky bych mohl vzít víc, je to kvůli tomu, že ve skladu je 268 tun a on aktuálně má kapacitu 268. Proto on nevzal víc vagónů. On si dokázal spočítat, kolik těch vagónů vlastně potřebuje. Jo, takže to je další, co můžeme vozit. No a ještě bych tady klidně sestavil jeden vlak, ještě můžeme koupit třeba tady k vlastně nějaké stroje na sypký materiál nebo nějaké vozy. Můžeme třeba tady k tyhle sty. Ty jsou menší, takže uvidíte, kolik on jich vezme. No a můžeme mu říct na hranicích, aby nakupoval třeba uhlí a aby uhlí vyvážel nebo vozil sem a tady uhlí vykládal. Vyložit. Jo, a vidíte, že se sestavil vlak, který má aktuálně více těch vagónů. 2, 4, 6, 8, 9. Ale na délku
má stejně jako kdyby měl tam těch 6 nebo 7 vagónů vysokostěných. No, takže vidíte, že ocel krásně prodám, bez problémů. Tady prodává ocel, tenhle ten, jo, vidíte, že ocel ubývá. No a tenhle ten jede teď koupit uhlí a poveze ho sem. Stejně jako u silniční distribuční kanceláře, ani železniční distribuční kancelář vám nedovolí vozit kontejnery a vozit vlastně palivo jaderné, pokud se nepletu, protože to je vlastně v rámci kontejneru. Jo, když se podíváte, tak tady se můžeme vlastně podívat, co všechno aktuálně můžeme vozit. Jo. Takže můžeme vozit štěrk, protože tam máme už všechny vagóny. Ještě bych tam teoreticky koupil vagón tady na cement a nějakou cisternu. Takže třeba tady cisternu. No a aktuálně bychom tam měli mít všechno. Jo. Bohužel opravdu, i když bych tam koupil, jak jsme si ukazovali, tak tady ty vozy vidíte, že můžou naložit třeba vozidlo o hmotnosti 56 tun. A když se podíváte, dáme hranice, dáme to pěkně vidět, tak co všechno můžeme vozit? Jo, vidíte, že jsou to tedy chemikálie, zvířata, ale nemůžeme převážet. Můžeme vozit tady oxid uranu, ale nemůžeme vozit kontejnery, nemůžeme vozit auta a nemůžeme vozit jaderné palivo, protože jaderné palivo je vlastně kontejner. Takže tohle to vám distribuční kancelář nedovolí převážet. Distribuční kancelář vám dovolí převážet tyhle ty komodity, které tady aktuálně vidíte. Jo, takže je to vlastně všechno, kromě kontejnerů. Pozor, ani když dáte třeba, to mám tady, jo, mám kontejner, ve kterém je alkohol, tak ani přesto mi to nedovolí odvést. Ani kdybych nastavil, nalož tady alkohol, tak vám to nedovolí prostě ten kontejner naložit. Jo, takže opravdu pozor, kontejnery nelze vozit. Tohle je asi tak nějak všechno. Ještě ukážeme jednu zajímavou věc. A to tu, že já tady semka koupím třeba ještě látky. Takhle koupíme. Tak, abych to koupil spíš jako jednorázový nákup, protože to se tam objeví rychle, takže říkali jsme látky. Tak. A uděláme, teď zkusíme tady nastavit, že dáme na hranice a na hranicích vyložit oblečení a látky. A dáme tady, kde to máme, krytý sklad, tak tady dáme naložit oblečení a látky. No a zkusíme to pustit. Uvidíme, kolik, co se stane. Takže pustíme a vidíte, že jede vlak. Jo, a vlak tady má naložit oblečení látky. Takže se podíváme, co konkrétně se stane. Tady vidíte, že vykládka uhlí úplně v pohodě. Ta proběhla bez problémů, takže sypký materiál můžeme navážet také. No a podíváme se tady na to, co se bude odehrávat zde. Vidíte, že on má 140 tun látek, 134 tun oblečení. Což víceméně tady skoro odpovídá. A tohle je velký rozdíl oproti silniční distribuční kanceláři, protože tam, pokud se nepletu, tak vozidlo nevezme více věcí najednou. Železniční distribuční kancelář je schopna převážet více těch komodit najednou. Takže ten jeden vlak může vést, jak vidíte, látky a může vést i oblečení, což je zase fajn, že opravdu můžete to využít i třeba na nákup na hranicích, nebo případně prostě také na prodej, na vyvážení. Takže tohle to asi aktuálně k železniční distribuční kanceláři. Opravdu nejdůležitější podle mě pohrát si tady s tím počtem, s tím minimálním počtem, maximální délkou vlaku. Já bych asi ten minimální počet vagónů nechal na jedný, nevidím v tom úplně nějaký jako extrémně rozdíl. Jasně, možná když pak někde budete chtít nakupovat, tak si to snadno tady pořešíte třeba přes ty procenta, jo, ale je to samozřejmě na každém. No a délka vlaku, jak jsem říkal, tím si můžete trošičku aspoň by oko určit ten maximální počet vagónů, který vám jezdí. Nesmíte také zapomenout na to, že musíte mít hotový systém návěstidel, jinak vám vlaky z distribuční kanceláře nebudou jezdit. Ještě vložím jednu důležitou informaci a děkuji Kubovi určitě za připomenutí a upozornění na tento fakt. A to je problém, který způsobují motorové stanice, případně přečerpávací stanice na naftu. Když rozkliknu železniční distribuční kancelář, tak u nákladní stanice, která je spojená se skladištěm pomocí vlastně motorového dopravníku, pomocí dopravníkového motoru, nebo říkejme tomu, jak chceme, tak vidíte, že je tu napsáno spojení s motormi pre dopravníkové pásy alebo potrubí nísu podporované.
Co to znamená? Problém je jedna důležitá věc. Tady si můžete všimnout, že mám tu vykládací stanici spojenou přes dopravníkový motor a mám tady sklad, kam navážím uhlí a tady sklad, kam navážím železo. Tady můžete vidět, že teď přivezl uhlí, další vlak veze železo. V tomhle tom problém není, on to tam úplně v pohodě bude vykládat. Naopak mi přijde, že tohle to funguje lépe než automobilová distribuční kancelář, která teď nemohu říct, jestli to už nebylo opraveno. A když jsem já vlastně hrál moji sérii nebo hraju moji sérii, tak s tímhle s tím přesně jsem tam měl problém, že do vykládací stanice přijelo auto a nemohlo rozdělit vlastně uhlí železo. To tahle ta stanice umí, krásně vám rozdělí vlastně materiál, komodity na uhlí, na železo. Ale problém je úplně v něčem jiném. Problém je, že ignoruje vlastně procenta. Ona nedokáže načíst procenta toho skladu. Neboli mě budou nyní tady vyvážet z tohoto skladu vlastně uhlí a mám nastaveno, že uhlí mám naložit v této stanici až ve chvíli, kdy je tam více než 50%. A všimněte si, že je tam 8% a stejně tam jede vlak, protože vzhledem k tomu, že je to spojeno přes ten dopravníkový motor, tak on není schopen načíst, kolik je procent v té budově. Takže vidíte, že nyní v té budově je vlastně nic není a vlaky stále jezdí, stále se tady otáčejí, stále budou navážet uhlí, budou navážet železo. Takže na tohle si to opravdu pozor. Vykládka funguje, ale je tam ten problém, že vám nedokáže vlastně fungovat pomocí procent. No, takže tady sklad plním i ve chvíli, když bych si tam dal, tady můžeme ještě omezit vykládku třeba na 10%, tak uvidíme, jestli i přesto, že tady máme mít 10%, tady je 8, železa tady máme 28, jestli i nadále budou navážet železo a uhlí. Vidíte, že tady vezou, ale to je z toho důvodu, že už to měli načtený předtím, takže já je pošlu tady k oba dva domů, všechny vlaky pošlu také domů, no a uvidíme, jestli budou navážet. Takže vidíte, tenhle ten jede nakládka sypkých materiálů, to znamená, on jede sem pro to uhlí i ve chvíli, kdy tam vlastně má mít více než 50%. Takže já to tady vymažu, jo, tady mám více než 50% a jede tam i ve chvíli, kdy tam je jenom 8%. No a nechám tam jenom tu nakládku a uvidíme, jestli budou nakládat a jestli budou navážet materiál, nebo nebudou. Jestli u té nakládky to funguje, nebo nefunguje. U té vykládky vidíte, že to prostě procenta přes tu motorovou stanici nevezme. No a uvidíme opačnou situaci. Tady teď tedy nevím, proč stojí, když tady není žádný vlak, takže teď úplně nemohu říct, proč tady ten vlak zůstal stát. Můžu ho možná poslat ještě jednou takhle. Tak a vidíte, že tenhle ten jede, jo, naložit, on jede naložit vlastně uhlí a jede naložit železo, no a poveze to sem do toho skladiště, do té vykládací stanice. Vidíte, že teď má všude zelenou, takže by to teoreticky teď mělo klapnout, jo, v pohodě. Takže teď už tam projede. Jo, a vidíte, že on má nějaké vagóny a naloží. Naloží tady k železo, naloží uhlí. I přesto, že železo, tady mám vlastně 28%. To znamená, že železo bych tam vůbec už navážet neměl. Vůbec už bych neměl další železo vozit. I přesto tady ještě nějaké železo poveze. Podíváme se, kolik ho tam naveze. Vidíte, že opravdu on se tam toho vejde opravdu hodně. Takže naloží velké množství toho železa, velké množství uhlí. No a za chvilku pojede zpátky. A uvidíme, jestli potom pojede ještě další vlak nebo nepojede. To uděláme nyní asi krátkým střihem, protože tady musíme počkat, než tohle to naložíme. Vidíte, že už vyráží, on samozřejmě těch 490 je plná kapacita, takže 120 a 370. No a jede vlastně tady do té vykládky. Takže uvidíme, co se bude dít potom. Protože máme v distribuční vlakové kanceláři nastaveno, že tam má jezdit pouze, pokud vlastně ten stav bude menší než vlastně 10%. Jo, jakmile padne stav skladu pod 10%, tak má najet. Teď můžeme vidět, že tady sype uhlí, to nám tam vylítne na nějakej 25%. Teď jede železo, to tam vylítne také na poměrně velkou kapacitu. Tak, super. Takže teď máme, no a vidíte, že vyráží tady odsud další vlak, který jede pro uhlí i přesto, že tady mám 25%,
a tady jede další vlak, ten jede zase pro železo, takže i přesto, že mám nastaveno, jezděte vlastně, vozidla vyloží náklad do budovy, jakmile sklad budovy je naplněný na méně než tyto nastavený procenta. Máme 10% a i přesto mě se tam žene další vlak. Takže se vám potom může stát, že budou zbytečně odvážet naložené vagóny zpátky do té železniční distribuční kanceláře, že se vám to potom celý nějak zacyklí, že nebudete mít potom prázdné vagóny třeba někde na štěrk. Takže pozor na to, sice motorové stanice fungují v rámci vykládky, ale nebudou vám fungovat procenta. Je důležité říct, že tento tutoriál vzniká na verzi 0.8.6.11, takže pokud máte už novější verzi, tak samozřejmě může být tato věc opravená. Jo, ale pokud vám bude svítit v distribuční kanceláři tento žlutý vykřičník, respektive žlutý trojúhelník s černým vykřičníkem, tak pozor, nebude vám to brát procenta. Děkuji vám za shlédnutí dnešního videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr či komentář. Také bych rád poděkoval členům Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry a Farmář Lukáš. Tak se mějte, čau!